Dobré odpoledne, dámy a pánové. Tak poprosím všechny, aby zaujali svá místa v jednacím sále. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, vítám vás na třetím zasedání zastupitelstva Libereckého kraje v roce 2018. Na úvod, jako tradičně, upozorňuji všechny přítomné, že z průběhu zasedání zastupitelstva bude pro účely vyhotovení zápisu pořízen audio-video záznam, který bude po anonymizaci osobních údajů uveřejněn na webových stránkách Libereckého kraje. Žádám vás proto, abyste během průběhu zasedání zastupitelstva nespouštěli na svých přenosných zařízeních přímý přenos webových stránek, tedy uvnitř této místnosti, a také vás žádám, aby každý člen zastupitelstva před odchodem ze zasedací místnosti zajistil svou hlasovací kartu proti zneužití, to znamená vyjmuli z hlasovacího zařízení. Pokud jste se nezaregistrovali, tak vás prosím, abyste tak učinili. Konstatuju, že v tuto chvíli je přítomno 35 zastupitelek a zastupitelů. Z dnešního zasedání se omluvili po mé levé straně paní radní Loučková-Kotasová, paní radní Vinklátová, obě z důvodu zahraniční služební cesty, pan náměstek Sobotka, který má dovolenou, a pan náměstek Svoboda z rodinných důvodů. Dále jsou omluveni paní zastupitelka Majerová a pan zastupitel Kříž, tedy to jsou ty omluvy, které ke mně doputovali, respektive jsem je zaregistroval. Brož, omlouvám se, ano. Věděl jsem, že to je krátký a že tam je žil. Omlouvám se. Tak pan zastupitel Brož. Konstatuji tedy, že zastupitelstvo kraje je usnášení schopné a jako zapisovatelku dnešního jednání určuji paní Janu Kvapilovou. A nyní s dovolením přejdu řečnickému pultíku. Dámy a pánové, dovolte mi, abych konstatoval, že na druhém zasedání zastupitelstva kraje oznámil svou rezignaci na post zastupitele pan zastupitel Petr Beitl, a to ke dni 28. únoru 2018. Náhradníkem se v souladu se zákonem stal pan magistr Juraj Raninec. Chtěl bych ho poprosit, zda by mohl předstoupit sem k řečnickému pultíku. Pan Raninec nyní složí slib zastupitele, poté obdrží osvědčení o zvolení do funkce člena zastupitelstva Libereckého kraje, vše stvrdí také svým podpisem do připravených archů. Nyní přečtu text slibu člena zastupitelstva kraje a žádám všechny přítomné, aby povstali a po dobu celého slavnostního aktu se trvali ve stoje. A prosím pana magistra Ranince, aby po přečtení slibu složil slib prohlášením slova slibuji. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu kraje a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji vám. Tady je osvědčení, desky vám k tomu dají. A tady jsou dva podpisy připravené. Děkuji vám. Omlouvám se panu zastupiteli, že nemám řetěz, ale ozdobu jsem si nedobrovolně vybral jinou. Tak. Tak, k zápisu z minulého, tedy druhého zasedání zastupitelstva kraje, které se konalo 27. února 2018, konstatuji, že zápis ověřovali pan radní Lefelman a pan zastupitel Uvr. Táži se obou ověřovatelů, zda zápis ověřili a zda k němu mají nějaké připomínky. Pan radní Lefelman. Bez připomínek. Děkuji. A pan zastupitel Uvr. Vše v pořádku, děkuji. Děkuji. Táži se zastupitelů, zda mají k zápisu nějaké dotazy nebo připomínky. Pokud připomínky nejsou, konstatuji tedy, že zápis z minulého jednání zastupitelstva kraje byl schválen. A můžeme přejít k bodu číslo 3, což je volba ověřovatelů. Navrhuji, aby zápis z dnešního jednání zastupitelstva kraje ověřili paní zastupitelka Žatecká a pan zastupitel Jaromír Dvořák,
a táže se obou, zda budou v době do 10 dnů po zasedání moci podepsat originál zápisu a zápis z tohoto jednání ověřit. Paní zastupitelka Žetecká. Ano. Děkuji vám. A pan zastupitel Jaromír Dvořák. Ano. Děkuji vám. Prosím, budeme hlasovat o volbě ověřovatelů. A já konstatuji, že pro návrh hlasovalo 37 přítomných usnesení a tak i ověřovatelé byli schváleni. Bodem číslo 4 je volba návrhové komise. Konstatuji nejprve, že zastupitelský klub ODS mě informoval o tom, že stálým zástupcem za klub v návrhové komisi bude pan zastupitel Raninec. A přečtu tedy nyní stále složení. Jako předseda pan zastupitel Jaromír Dvořák, členové páni zastupitelé Jan Mečl, Jan Dvořák, Jaromír Baxa, paní zastupitelka Sejkorová a za ANO prosím o náhradníka za pana zastupitele Brože. A náhradníka nám řekne pan předseda Kříž. Bude to pan Hejna. Děkuji. Takže máme komplet složení návrhové komise, jiné návrhy. Ano, omlouvám se, já jsem přehlédl nepřítomnost paní zastupitelky Sejkorové, dávám slovo panu předsedovi Výchovy. Ano, děkuji, pane hejtmane, samozřejmě za paní zastupitelku Sejkorovou, toto budu dnes provádět já. Děkuji. Takže máme návrhovou komisi doplněnou i za ti, kteří nejsou přítomni a můžeme o ní hlasovat. A já konstatuji, že prohlasovalo všech 37 přítomných, také návrhová komise byla zvolena. V bodě číslo 5 projednáme složení volební komise, která funguje ve standardním složení pan předseda, pan zastupitel Ramzer, členky paní zastupitelky Burešová, Nováková, Hrabálková, Kocumová a členové paní zastupitelé Kříž, Hudec a Vích. Pokud se nemýlím, tak jsou přítomni všichni ze jmenovaných a můžeme tady hlasovat ke složení této komise. A já konstatuji, že prohlasovalo 37 přítomných, také volební komise byla zvolena. K dnešnímu programu a k materiálům konstatuji, že jste do desek obdrželi na stůl odpověď pana doktora Přemysla Sobotky k požadavku pana zastupitele Mackovíka týkajícího se přehledu průměrných platů v krajských zdravotních zařízeních, výstupy z výjezdu vlády České republiky v Libereckém kraji ze 13. března 2018, pozvánku na prohlídku libereckého podnikatelského inkubátoru, která se bude konat 24. dubna od 13 hodin v Evropském domu. K návrhu programu konstatuji, že jste 16. března byli informováni e-mailem o tom, že na extranetu je umístěn návrh programu a materiály pro třetí zasedání zastupitelstva kraje. 23. března jste byli vyrozuměni e-mailem o doplněných bodech číslo 8, zpráva o činnosti rady kraje, upravená příloha u bodu číslo 21, změna rozpočtu rozpočtového opatření 84.18, poznáváme kulturu, úprava bodu číslo 25, což je dodatek číslo 1 ke smlouvě s obcí Jestřebí v rámci poskytnutí účelové dotace z dotačního fondu a navržené nové body, písemná informace 39M, směrnice Rady Libereckého kraje k politice řízení bezpečnosti informací, písemná informace 39N, dopis hejtmana ministryně práce a sociálních věcí, bod 42, rozpočtové opatření 95.18, financování sociálních služeb z prostředku Libereckého kraje na rok 2018 ze zvláštního zákona druhá část, a bod 43, změny ve výborech zastupitelstva Libereckého kraje, volba nových členů. Tak nyní navrhuji hlasovat o zařazení nových bodů, což jsou ty písemné materiály 39M, 39N, 42 a 43, takže hlasujeme o jejich zařazení do programu. A já konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno, respektive body byly zařazeny do programu. Táže se přítomných, zdali chce někdo zařadit nějaký další bod do programu na dnešní jednání. Není tomu tak. Táže se také předkladatelů, zdali chce někdo nějaký bod z dnešního jednání stáhnout.
se bych měl konstatovat, že jsem slíbil čtyřem nepřítomným členům rady, že budu dělat náhradního předkladatele, tak ani za ně nenavrhuji žádný bod stáhnout. Ani nikdo z kolegyň a kolegů nic žádný z bodů nenavrhuje stáhnout, takže se zeptám, zdali má někdo programu nějaké připomínky. Ani ty nikdo nemá, takže můžeme hlasovat jako o programu jako o celku. A já konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval. Program dnešního jednání byl schválen. Tak, dalším projednávaným bodem v souladu se schváleným programem je kontrola plnění usnesení zastupitelstva kraje v bodě číslo 7. Já dávám slovo předsedovi kontrolního výboru, panu zastupiteli Titovi. Děkuji. Kontrolní výbor projednal zápisy o usnesení mimořádných rad kraje, rady kraje, zastupitelstva jednotlivých výborů. Neshledal žádné faktické pochybení. Jsou tam nějaké formální připomínky k usnesení rady kraje jednotlivých výborů. Bude to předloženo dle zápisu těm orgánům. Děkuji. Do rozpravy k bodu číslo 7 se nikdo další nehlásí. Rozpravu tady končím a hlasujeme k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 8 je zpráva o činnosti Rady kraje za uplynulé období od 14. února do 13. března 2018. Zprávu předkládám já, je ve standardním složení informace od jednotlivých členů Rady kraje plus výpis z usnesení Rady kraje. Zahajuji k tomuto bodu rozpravu. Do rozpravy se hlásí paní zastupitelka Nováková Hrabálková, které dávám slovo. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, jedná se o zápis z rady 20. února rozhodnutí o dalším postupu ve věci sporu Libereckého kraje ve společnosti AVG Invest. Jednak z toho zápisu vyplývá, že asi nejsme moc úspěšní vůči žalobě této společnosti, nicméně je tam podáno opravný prostředek ke krajskému soudu, ale i podání žaloby vůči této společnosti. Zeptám se jenom, proč až po roce podána tato žaloba a potom zda ji podává naše právní oddělení, nebo jestli je to jiná právnická osoba. Tak já dám slovo panu magistru Umanovi, vedoucího právního oddělení. Dobré odpoledne, dámy a pánové, tam se stalo to, že soud rozsudkem stanovil, že jsme špatně započetli tu naši pohledávku, takže a že musíme žalovat my, že ten nárok sice je, ale je tam špatné započtení, špatné první zápočtu, takže musíme žalovat my, takže jsme vyhověli tomu rozhodnutí soudu a podávali jsme žalobu my, protože původně to bylo tak, že ta společnost nám způsobila škodu, my jsme proti té škodě započetli část platby, na kterou měli dostat, to nám soud řekl, že sice ta škoda, že jsme ji započetli špatně. Takže jsme museli respektovat, zaplatit a teď se domáháme žalobou náhrady škody my, takže jsme to podávali my. Tak děkuji za vysvětlení. Týká se to transformace sociálních zařízení v ústav ve Cvikově, špatně dodaný nábytek, evropská dotace, žádné dobré řešení. Teď se snažíme z toho nějakým způsobem vyjít ven, tak aby jsme získali alespoň část těch peněz, o kterých si myslím, že nemáme nárok. Pane magistře? Možná by stalo za to doplnit skutečně, prostě tam to vzniklo tak, že společnost nám dodala špatný nábytek ve špatné kvalitě a tím jsme přišli o dotaci, protože se ta dodávka zpozdila, takže jsme na něj nárok na evropskou dotaci, tak proto jsme nám vznikla škoda. Tak paní zastupitelko, vysvětlení dostatečné? Máte slovo. Ještě druhý dotaz, zda nás zastupuje naše právní oddělení nebo jiná právnická společnost. Prosím pana vedoucího. Žalujeme to my. Děkuju. Myslím, že tady obecně platí, že se snažíme náklady na externí služby právní, poradenské a soutěží oproti
minulým volebním obdobím minimalizovat. Většinou si najímáme někoho jiného u pracovně právních sporů, kde to je to, myslím, asi z nějakého pohledu etiky asi rozumné. Tak žádné další dotazy k bodu číslo 8. Nevidím, rozpravu tedy končím, hlasujeme k návrhu usnesení, kterým bereme tuto zprávu na vědomí. A já konstatuji, že pro usnesení hlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení tak bylo schváleno. Bodem číslo 9 je rozpočtové opatření 70/18, spolufinancování Fondu Evropské unie, přesun z 2017 do 2018 a tento bod předkládá paní náměstkyně Wolfová. Dobré odpoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Jak bylo řečeno, opravdu se jedná o změnu rozpočtu, rozpočtové opatření, kdy se navyšují zdroje 2018 o 711 milionů 162 352 korun 63 haléřů a současně se navyšují a upravují výdaje 2017 o stejnou částku a jde o úpravu v kapitolách uvedených v bodě 2 písmeno A a F a jde to na vyjmenované projekty, které jsou vyjmenované právě v tomto materiálu. Tak já děkuji. Předkladatelce zahajuji rozpravu. Já mám slovo panu zastupiteli Hokemu. Já mám tady jenom takový z finančního výboru, takový vzkaz. Finanční výbor zastupitelstva, které doporučuje projednat a schválit navrhovaná usnesení k materiálům předloženým pod body pořadu jednání číslo 9 až 23, 27 až 28, 30, 32 až 35, 37 až 38, 39A, 39C, 39I, 40 až 42. Děkuji. Děkuji. Písemnou zprávu z finančního výboru mám k dispozici. Děkuji za stanovisko. Do rozpravy se někdo další nehlásí, rozpravu tedy končím a hlasujeme k předloženému návrhu usnesení k bodu číslo 9. A já konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem je bod číslo 10, neuplatnění předkupního práva zřízeného ve prospěch Libereckého kraje, také tento bod předkládá paní náměstkyně Wolfová. Takže v tomto případě se kraj vzdal svého předkupního práva, protože v současné době krajská správa silnic nepočítá s tím, že by budovala nějakou komunikaci na tomto pozemku. Současný vlastník, pan Láska, chce tento pozemek prodat, ale nicméně k předkupní právo bude v katastru nemovitostí zapsáno i nadále, takže pokud by v budoucnu chtěl Liberecký kraj své předkupní právo uplatnit, tak může, ale na novém, na vlastníkovi. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení k bodu 10. A konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno. Dalším bodem číslo 11, je majetkoprávní operace koupě pozemků ve dvou katastrálních územích, také tento bod předkládá paní náměstkyně Wolfová. Takže jde o koupy v katastrálním území Košťálov, pozemek je zastavěn stavbou silnice 2/286, je navrhovaná kupní cena 52 260 korun, která bude refundována ve výši 50 korun. A ve druhém případě v KU Mníšek u Liberce jde o pozemky zastavěny stavbou obnova silnice po povodních 2010 a kupní cena je navrhovaná ve výši 7 400 korun bez refundace. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu. Rozpravu končím, dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení k bodu 11. A konstatuji, že pro návrh hlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno. Bod číslo 12, koupě pozemku v katastrálním území Wolfartice a paní náměstkyně Wolfová. Takže v tomto případě se jedná o koupi pozemku. Pozemek je zastaven stavbou křídla mostu, číslo evidenční 2627/3, kupní cena je 10 000 a nákup je od firmy Agrome. Pokud by vás zarazila cena ve výši 2000 korun, tak jsme k ní přistoupili vzhledem k tomu, že teda prodávající tuto částku nejen, že ji požaduje, ale zde je uzavřena dlouhodobá nájemní smlouva a my ji tím pádem vypovídáme. A pokud bychom se trvávali v nájemní smlouvě, tak bychom zaplatili podstatně vyšší částku, protože tam je vlastně cena 1000 korun za rok a bylo to uzavřeno do roku 2024, jestli mě, když tak
opraví pan Koudelka, ale teď myslím, že ano. Ano, navíc na tom pozemku máme stavbu křídla mostu, kterou, jak jistě uznáte, jen tak nepřestěhujeme. Takže nám asi nic jiného, než se nějak rozumně domluvit, nezbývá. A jenom doplním, do roku 2040, teď jsem si to uvědomila, mám tady poznámku, tak se omlouvám. On se už bál, že tam ten most budeme mít už jenom krátce. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu, které se nikdo nehlásí, rozpravu končím, hlasujeme k návrhu. A já konstatuji, že pro návrh hlasovalo všech 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Bod číslo 13, koupě pozemků v katastrálním území Zálesní Lhota, předkládá paní náměstkyně Wolfová. V tomto případě jde o pozemek zastavěn stavbou rozšíření zóny vrcha Bídich. Kupní cena je navrhovaná ve výši 17 250 Kč. Následně bude svěřeno krajské správě silnic do její správy. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro návrh bude 13, hlasovalo 36, jeden se zdržel, usnesení bylo schváleno. Bodu číslo 14 je návrh na darování pozemků v katastrálním území Harachov. Zde navrhujeme darování pozemku městu Harachov, neboť pozemek je zastavěn stavbou chodníku ve vlastnictví města. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu. A konstatuji, že darování pozemku podpořilo svými hlasy všech 37 přítomných zastupitelek a zastupitelů. Usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem v bodě číslo 15 je prodej pozemku v katastrálním území Machnín. Ano, zde navrhujeme tedy prodej na základě žádosti města Liberec, takže městu Liberec pro výstavbu prostoru pro velkokapacitní kontejner na tříděný odpad. Kupní cena je zde navrhovaná ve výši 201 tisíc korun, a to z toho důvodu, že se jedná v podstatě o komerční činnost. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. Který podpořilo všech 37 členů zastupitelstva, usnesení k bodu 15 tak bylo schváleno. Bod číslo 16, další majetkoprávní operace, prodej ve dvou katastrech, opět paní náměstkyně Wolfová. V tomto bodě je navrhován prodej pozemku v KU Minkovice, navrhován je prodej části pozemku manželům Koškovým, neboť na pozemku se nachází oplocení, navrhovaná cena je ve výši 6 000 korun a ve druhém případě v KU Andělská hora u Chrastravy. Je to prodej části pozemků o výměře 33 metrů čtverečních pro rozšíření rekreační plochy a kupní cena je navrhovaná ve výši 4 950 korun. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu. A konstatuji, že pro návrh usnesení hlasovalo 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Další majetkoprávní operace, tentokrát darování pozemku v katastrálním území Bratislavice. Ano, zde se jedná o darování pozemku městu Liberec. Pozemek je určen k rozšíření veřejné komunikace. Děkuji předkladatelce, zahajuji rozpravu, kterou končím a dám vám hlasovat k předloženému návrhu. A konstatuji, že prohlasovalo 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem v bodu číslo 18 je přijetí daru pozemku a věšadlového mostu v katastrálním území Bystrá nad Jizerou. Tento bod předkládá paní náměstkyně Wolfová. Zde navrhujeme přijetí daru a pozemku, jak tady řekl pan hejtman. Jedná se o kulturní památku a most je po rekonstrukci, takže určitě je vhodné, aby kraj se o tuto kulturní památku staral, jak o stavbu, tak o pozemek, aby měl ve svém vlastnictví. Děkuji předkladatelce, jenom doplním, že to je dokončení transakce a všech operací, které s tím souvisí, které začaly někde v roce 2016. Obec Bystrá nad Jizerou jako původní vlastník byla trochu v takové situaci, že by těžko ze svého rozpočtu rekonstrukce památky zaplatila, takže většinově rekonstrukci zaplatil kraj, částečně přispělo ministerstvo kultury a obec nějakými našetřenými penězi a most bude svěřen do péče té nejlepší organizace, které
kterou vůbec na Semilsku máme, a to je Muzeum Českého ráje v Turnově, které se bude o tu památku starat, udržovat ji a až zase za 50 roků bude potřeba vyměnit ty trámy, tak vyměníte trámy. A jinak jste asi zaregistrovali ocenění rekonstrukce památky, nějaké soutěži památkové péče, myslím, že to bylo Sdružení historických měst a sídel, tak tady poděkování směrem ke všem, kteří to na krajském úřadě, na krajské správě silnic a na obci zařizovali. Tak, zahajuji rozpravu, které se nikdo nehlásí, dávám tady hlasovat k předloženému návrhu. Jeden bohatší o jeden významný most. A konstatuji, že prohlasovalo 34, dva nehlasovali, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 19 je převod majetku mezi našimi organizacemi, také předkládá paní náměstkyně Wolfová. Tak jak tady již částečně zaznělo u předchozího bodu, tak v tomto případě je navrhováno ukončení správy krajské správy silnic Libereckého kraje právě u pozemku pod Věšadlovým mostem, a kdy teda správa bude svěřená Muzeu Českého ráje. Tak přemýšlím, kdo ze zastupitelů kraje má nejblíž k mostu a bude chodit v zimě solit cestou ke svým běžným povinnostem. Ještě jsem úplně nerozhodl, ale někoho najdem, nějakého dobrovolníka. Ano, paní starostka Semil se tady hlásí v první řadě. Paní náměstkyně? Já myslím, že nápady na to ve vztahu ke svěření mostu Libereckému kraji by bylo mnoho, jak zaznělo již na finančním výboru, takže bych možná tuto otázku neotevírala. Úplně neotevírala. Ne každý most si myslím, že musí být Libereckého kraje, ale tady to je určitě na místě. No to je, ano, rád bych konstatoval, že to je poslední most v tomhle volebním období, který si bereme takhle dobrovolně, kdyby byly nějaké návrhy. Tak. Ani školku nechceme. Tak končím rozpravu k bodu číslo 19 a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 34, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 20, je první, který náhradně předložím za pana náměstka Svobodu, tedy z rezortu sociálních věcí. V tomto bodu, v tomto rozpočtovém opatření využíváme finanční prostředky z finanční rezervy příspěvkových organizací, které byly na rezortu na několik drobných akcích příspěvkových organizacích, potom na nový evakuační výtah ve Vratislavicích a 5,7 milionů rezort sociálních věcí přesouvá do rezervy ekonomického odboru. Takže tady jenom dochází k naplnění dohody, ty peníze byly připraveny na rezortu vlastně v době, kdy nebylo jasné, jak velkou část finančních prostředků dostaneme ze státního rozpočtu na chod ústavu sociální péče. Tak tolik za mě jako za předkladatele a zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Dávám slovo panu předsedovi výboru sociálních věcí, zastupiteli Ramzerovi. Dobrý den, pane, dobrý den, dámy a pánové. Jenom chci oznámit, že k bodu číslo 20, 27 a 42 přijal výbor sociálních věcí pozitivní stanovisko a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Děkuji, pane zastupiteli. Do rozpravy se nikdo další nehlásí. Rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k návrhu usnesení k bodu číslo 20. A já konstatuji, že prohlasovalo 36 přítomných, usnesení bylo schváleno. Bod 21, další rozpočtové opatření, tentokrát rozdělení dotací v rámci programu dotačního fondu Poznáváme kulturu. Celkově 4 žádosti, 31 100 korun, vše ostatní v důvodové zprávě. Tolik tedy za mě jako za náhradního předkladatele, zahajuji rozpravu. A dávám slovo panu zastupiteli Davidovi. Dobré odpoledne ode mě, jenom jsem chtěl zastoupit paní předsedkyni výboru, paní doktorku Majerovou a konstatovat, že výbor projednal body 21, 22, 23 a 40 a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Zároveň bych si dovolil k bodu 22 nahlásit možný střet zájmu. Děkuji. Konstatuji, že do rozpravy k bodu 21 se nikdo další nehlásí, rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A já konstatuji, že prohlasovalo 36 přítomných, usnesení bylo schváleno.
Dalším projednávaným bodem bodem číslo 22 jsou účelové individuální dotace z rozpočtu Libereckého kraje v oblasti cestovního ruchu. Týkají se jednak Sdružení cestovního ruchu Jizerské hory, Český raj a Českolipsko, potom Svazku měst a obcí Krkonoše a také Klubu českých turistů. Účely těch jednotlivých projektů jsou popsány, celkový souhrn těch dotací individuálních je 1 950 000 korun. Tolik za mě jako za předkladatele, zahajuji k tomuto bodu rozpravu, do které se nikdo nehlásí, rozpravu proto končím a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro návrh hlasovalo 36 přítomných, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem je bod číslo 23, individuální dotace z rozpočtu Libereckého kraje v oblasti podpory kultura, památková péče a cestovní ruch. Jedná se o podporu rekonstrukce mimořádného souboru staveb v Trávničku. To, co je asi potřeba zmínit, je, že žadateli jsou fyzické osoby, nicméně i z diskuze v radě kraje se pamatuju, že to je jeden z mála zachovalých souborů historických venkovských staveb v této lokalitě, že tam existuje nějaký teoretický potenciál do budoucna, aby tam vznikla nějaká ucelenější expozice. Tak to je za mě jako za předkladatele. Zahajuji rozpravu, dávám slovo panu zastupiteli Hokemu. My jsme o tom trošku diskutovali na finančním výboru a domníváme se a doporučujeme se zamyslet nad nějakou dlouhodobou koncepcí v tomto prostoru. Z toho materiálu, který předkládám z té důvodové zprávy, je patrné, že postupně by se tam mělo opravovat nebo skupovat dohromady asi 6 nebo 7 chalup. To znamená, že to bude nějaký dlouhodobější záležitost. A pak si myslím, že Liberecký kraj, kromě toho, že tam bude přidávat peníze, by měl mít i nějakou kontrolu nad tím, co se tam děje. A protože tuším, že to je v rámci zapsaného spolku Českodubáci, tak by bylo asi dobré, abychom v tom řídícím výboru, nebo nevím, co ten zapsaný spolek má, měli nějakého zástupce Libereckého kraje, obdobně jako máme u Geoparku a jiných spolků a OPSek, abychom měli nějakou kontrolu nad tím, co se tam děje. Připomínám, že jsou to peníze, které v této chvíli jdou do soukromého majetku, což v rámci toho, jak je to zajímavá lidová architektura, tak se asi nechá překousnout, ale nejedná se o jednorázovou záležitost, je z toho patrné, z toho materiálu, že by se to mělo opakovat. Tak to je jenom taková poznámka pod čarou. Děkuji. Děkuji, pane zastupitele. Já budu asi jenom konstatovat, že na radě kraje k tomu proběhla diskuze s podobným vyzněním, že jsme se shodli na tom, že tuto jednorázovou podporu asi umíme podpořit, ale že pokud by tam mělo dojít k nějakému dlouhodobému rozvoji v celé té lokalitě, tak by stálo za to zpracovat nějakou koncepci, zapojit do toho ideálně asi Muzeum Českého ráje a nějak dát tomu nějakou tvář a podpořit to i nějakou účastí v nějaké rozhodovací struktuře, tak aby jsme neopravili, když to hodně zjednoduším, čtvrt vesnice, kterou pak někdo dobře neprodá, teda když budu úplně jako se to snažit zlehčit. Tak. Předpokládám, že ve finančním výboru byly obavy podobné. Tak do rozpravy se k tomuto bodu nikdo nehlásí. Rozpravu tedy končím a přejdeme k hlasování. A já konstatuji, že pro předložený návrh hlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem je bod číslo 24, dotační fond v oblasti životního prostředí, zemědělství a rozvoje venkova. A dávám slovo panu radnímu Lefelmanovi. Takže hezký den a děkuji za slovo. V tomto bodě je navrženo schválení podmínek a vyhlášení programu dotačního fondu v oblasti životního prostředí a zemědělství, a to program 8.3 podpora včelařství s předpokládaným objemem 1 513 000 korun a programem předcházení vzniku odpadů a jejich opětovného využití, dále podpora sběru a využití bioodpadů, a tam je předpokládaný objem navržen do výše 1 424 000 korun. Ostatní podrobnosti jsou uvedeny v důvodové zprávě a v přílohách. Děkuji předkladateli, zahajuji rozpravu, dávám slovo panu zastupiteli Baranovi.
Dobrý den, pane hejtmane, vážení zastupitelé. Já vás chci informovat, že výbor zemědělství a životního prostředí projednal body 24, 25 a 26 a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Děkuji vám za stanovisko výboru. Konstatuji, že do rozpravy k bodu číslo 24 se nikdo další nehlásí. Rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro návrh hlasovalo 37 přítomných. Usnesení tedy bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 25, který také předkládá pan radní Lefelman, je bod, který byl upraven, tak jenom tady prosím, abyste se dívali do toho upraveného materiálu a pana radního žádám o v tomto případě trochu podrobnější vysvětlení. Dávám mu slovo. Takže tak, jak je v tom materiálu, nebo z toho materiálu patrné, tak na žádost nebo na základě žádosti příjemce dotace obce Jestřebí je navrženo prodloužení termínu realizace projektu rekonstrukce a modernizace kulturního sálu v obci Jestřebí. Na jehož realizaci byla schválena dotace, tam je navrženo posunutí termínu o 2 měsíce. A další v bodě B je navržena změna projektu, což je v podstatě změna z neinvestiční na investiční dotaci. O tuto změnu požádal pan starosta těsně před jednáním dnešního zastupitelstva, takže proto došlo k úpravě materiálu i z tohoto toho důvodu. Děkuji předkladateli, zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro návrh hlasovalo 37 přítomných, usnesení tedy bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 26, je žádost o poskytnutí individuální účelové dotace z rozpočtu Libereckého kraje na organizačně technické zajištění implementace integrované strategie rozvoje regionu Krkonoše 2018 od žadatele Krkonoše Svazek měst a obcí. V důvodové zprávě máte popsáno, že jedna z těch aktivit, a myslím, že zajímavá i pro kraj, je organizačně technické zajištění, vedle tedy toho názvu je studie k zatraktivnění provozu železniční tratě Martinice v Krkonoších, Rokytnice nad Jizerou a snaha propojit tedy tuto trať na zbytek regionu. Je to věc, která se týká z velké části území kraje, téměř polovina ze členů spolku jsou města a obce na území Libereckého kraje, díky tomu, že Krkonoše jsou jaksi ve dvou krajích, tak tady vždycky hledáme nějakou spolupráci i s Královéhradeckým krajem, jak činnost spolku podpořit. Tak uvidíme, jestli do Harachova povede z Rokytnice tunel, anebo tak jako plánoval, myslím, už hrabě Haracha, nebo jestli to bude tím údolím, ale touha propojit tu železniční trať je tam poměrně velká, tak uvidíme, co vzejde z té studie. Tak zahajuji rozpravu a dávám slovo paní zastupitelce Žatecké. Hezké odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Doplním pouze informaci z výboru hospodářského a regionálního rozvoje. Výbor projednal body zařazené pod čísly 26, 27, 28, 29 a doporučil je zastupitelstvu ke schválení. Děkuji paní zastupitelko za předložení stanoviska výboru regionálního hospodářského rozvoje. Já konstatuji, že do rozpravy k bodu číslo 26 se nikdo další nehlásí. Rozpravu tedy končím a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 34, 2 nehlasovali. Usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 27 je závazek spolufinancování projektu Transformace domov Sluneční dvůr, příspěvková organizace, lokalita Jestřebí. Je tam závazek spolufinancování do výše 15,7 milionů korun a předfinancování do výše 58,7 milionů korun. Je to pokračování dlouholetého úsilí na vylepšení podmínek pro klienty v našich ústavech sociální péče. Tady se konkrétně jedná o výstavbu jednopodlažního bezbariérového objektu pro celkem 18 klientů a zároveň tam mají být, tedy je to formou domácností pro 6 osob s vysokou mírou podpory. Pravděpodobně někteří z vás se budou pamatovat, že ten projekt se už jednou připravoval, byly problémy s lokalitami, po jeho úpravě se teď dostáváme ke schválení jedné z těch součástí. V příloze máte také
vizualizaci tohoto objektu a pokud jsem dobře informován, tak také prošle konzultací v komisi architektů, tak aby jsme stavěli hezčeji, lépe a radostněji. Tak to ode mě jako od předkladatele zahoji k tomuto bodu rozpravu, které se nikdo nehlásí. Rozpravu tedy končím a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení. A já konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným budem číslo 38, rozpočtové opatření 23/18, podpora zadržování vody v krajině. V návrhu je tady konstatováno, abychom 500 000 korun použili na adaptační opatření na změnu klimatu. V důvodové zprávě máte popsáno i to, že tady agentura regionálního rozvoje přišla s nápadem, jak zvýšit zadržování vody v povodí Václavického potoka v blízkosti česko-polské hranice, které je ovlivněnou těžbou dolu Turov. Ty peníze využije agentura s tím, že bychom rádi tady vzorově vyzkoušeli některé z metod, jak udržet vodu v krajině. A protože jsem náhradní předkladatel, tak vám k tomu stejně víc neřeknu a zahajuji k tomuto bodu rozpravu, které se nikdo nehlásí. Hlasujeme tedy k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 36, jeden nehlasoval, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem, na který se mimořádně těším, je bod číslo 29, vyhodnocení implementace strategie inteligentní specializace na území Libereckého kraje. To je bod, který se věnuje inovacím. Původně jsem přemýšlel, že se to pokusím přeložit do češtiny, po čem jsem tady sám tedy v minulosti volal, ale pak jsem to vzdal a budu jenom konstatovat, že v materiálu, který máte k dispozici, můžete například zjistit, že na projekty, které se týkají inovací nových technologií, bylo v uplynulém období na území Libereckého kraje v rámci operačního programu podnikání a inovace pro konkurenceschopnost vyčerpáno téměř 2 miliardy korun, což je částka, která může pro mnohé z vás být poměrně překvapivá. Máte tam i seznam jednotlivých projektů a aktivit, které byly podpořeny. A já mám od paní radní Loučkové Kotasové, kterou předkládám za úkol, vás seznámit s tím, že v druhé polovině dubna bude připravena samostatná prezentace a samozřejmě i pro členy zastupitelstva, kteří budou mít zájem k dispozici podrobné informace směrem ke strategii RIS 3 Libereckého kraje. Tolik za mě tedy jako za předkladatele a já k tomuto bodu zahajuji rozpravu, v které se nikdo nehlásí, rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k návrhu usnesení, kterým tuto zprávu schvalujeme. A já konstatuji, že prohlasovalo 33, 4 se zdrželi, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 30, je smlouva o poskytnutí návratné finanční výpomoci Střední umělecko-průmyslové škole sklářské Kamenický Šenov. Tento bod předkládá pan náměstek Tulpa, kterému dávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Jedná se o bod, který řeší problematiku podpory projektu Sklo, škola a sklo, předfinancování a podpora ve formě půjčky na 3 roky, v každém roce maximálně do výše 9 milionů, v každém roce 2 miliony, asi a nějakých 450 tisíc. Tak děkuji předkladateli, zahajuji rozpravu a dávám slovo panu zastupiteli Gambovi. Dobrý den, já z pozice výboru pro výchovu a vzdělávání, jak tento bod číslo 30, tak body 31 až 37 výbor řádně projednal na svém zasedání a doporučuje zastupitelstvu jejich schválení. Děkuji za stanovisko výboru. Konstatuji, že se do rozpravy nikdo další nehlásí. Hlasujeme tedy k předloženému návrhu k usnesení k bodu číslo 30. A já konstatuji, že pro předložený návrh
hlasovalo 36 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 31 je výroční zpráva o stavu a rozvoji vzdělávací soustavy v Libereckém kraji za školní rok 2016-2017. Tento bod předkládá pan ředitel Havlík, tak se ho zeptám, jestli chce krátké úvodní slovo materiálu. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Je to každoroční zpráva, kterou vám předkládáme a kterou následně potom po schválení zasíláme ministerstvu školství. Děkuji. To naše zákonná povinnost. Zeptám se pana náměstka Tulpy, nep je to tak trochu jeho rezort, jestli chce nějakou informaci na úvod. Záležitost skutečně tradiční, ale poskytující obrovské množství informací, se kterými bychom měli pracovat a budeme s nimi pracovat, až budeme tvořit dlouhodobý záměr vzdělanostní politiky Libereckého kraje. Děkuji. Pan zastupitel Gamba. Já jenom, jak si potvrdím to, co říkal pan náměstek, my jsme na výboru diskutovali k této zprávě, ocenili jsme její vypovídací hodnotu a v určitých momentech, které se členům výboru zdály kritické, si vyžádáme ještě doplňující informace a budeme se tím materiálem zabývat, takže není to jenom o tom, že by to šlo na ministerstvo, kraj s tím bude pracovat taky. Děkuji. Do rozpravy se v tuto chvíli nikdo další nehlásí, rozpravu k bodu číslo 31 tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A já konstatuji, že prohlasovalo 33, jeden se zdržel, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 32, rozpočtové opatření 74/18, stipendijní program pro žáky odborných škol 2018, bod předkládá pan náměstek Tulpa. Jde o vrácené částky, nedočerpané částky a přeskupení těchto peněz ve stipendijním programu. Děkuji, zahajuji rozpravu a dávám slovo panu zastupiteli Baxovi. Dobré odpoledne, těch stipendií bylo vráceno asi 18%, což není úplně zanedbatelné množství. Chtěl bych se zeptat, jestli máte nějakou informaci, proč byly tyto prostředky vráceny. Děkuji. Poprosím o reakci pana náměstka. To jsou finance, které vychází z detailního vyúčtování a proč byly vráceny, tam se to pohybuje od prvního do druhého do třetího ročníku a ty finanční prostředky se v těch součtech neustále mění. Proto se občas stane to, že se někdy vrací. Jestli to chce doplnit vedoucí odboru školství, to klidně může. Ano, to byla výzva. Pane, dávám slovo panu vedoucímu Křečkovi. Dobrý den. Jedním z důvodů, proč se ty finanční prostředky vrací, je to, že na začátku roku jsou prostředky narozpočtovány podle aktuálního počtu žáků, ten se od září změní, to je první důvod. A druhou část tvoří nedočerpání prostředků z toho důvodu, že žáci nesplní kritéria stipendijního programu, tedy neúčastní se výuky a nebo nedosáhnou na prospěchové stipendium, tedy nemají takový prospěch. Děkuji za doplnění informace panu vedoucímu a dávám slovo panu zastupiteli Baxovi. Děkuji za ty informace, mě by jenom zajímalo v podstatě v kontextu těch informací, které tady padly, jestli teda ta stipendia plní ten účel a ten smysl, který si od nich Liberecký kraj splňuje, jestli to spíš není trochu dokladem toho, že jsou ta stipendia zacílena na obory, které zkrátka nejsou pro studenty atraktivní a ani stipendia s tím nic neudělají. Děkuji. Tak dám slovo panu náměstkovi Tulpovi. Pane Kolo, odpověděl jste si sám, obé je pravda. Chceme podpořit a motivovat žáky i v oborech, které jsou velmi jaksi nežádané a zároveň motivačně zlepšit ty obory, ve kterých ta potřeba existuje. Je pravdou, že čas od času je třeba stipendijní podporu přehodnotit, to se budeme snažit, ale skutečně někdy se stává i to, co říkáte, že obory, které jsou jaksi na pozadí zájmu, je třeba podporovat i přesto, že se ten význam té motivační složky neprojevuje tak dramaticky, jak v jiných oborech. Tak, děkuji. Do rozpravy se nikdo další nehlásí. Já se z toho odnáším to, že určitě proběhnou nějaká
jednání i ve výboru na téma, jak ten program upravit, aby byl o něco atraktivnější. Na druhou stranu vím, že se čas od času ozvou i nějaké firmy, že by se rádi do stipendijního programu zapojili. Máme s panem náměstkem jednu překvapivou firmu, která se přihlásila teď nedávno objednanou na Duben, tak uvidíme, jak ta jednání dopadnou, budete s nimi případně seznámeni, je to v takovém oboru, který byste úplně nečekali, a nebudu tady dopředu ani naznačovat, teď asi nemůžeme. Tak, pan zastupitel Gamba. Já jenom, pane hejtmane, my už jsme návrh toho stipendijního programu diskutovali v době, kdy byl vyhlašován, a jsou tam ze strany výboru nějaká doporučení do dalšího ročníku, takže pracujeme s tím samozřejmě. Děkuji. Tak rozpravu k bodu číslo 32 končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A já konstatuji, že prohlasovalo 34 přítomných, usnesení bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 33, je rozpočtové opatření 78/18, jsou finanční prostředky na investice v rezortu školství. Tento bod předkládá pan náměstek Tulpa. Je to tam popsáno, já to stručně ohodnotím jako přeskupení finančních prostředků v rámci jednoho odboru. Děkuji. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, rozpravu proto končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro hlasovalo 35 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 34 je další rozpočtové opatření opět ve školství. Tentokrát neměníme záměry, ale způsob realizace záměru, a také tento bod předkládá pan náměstek Toupa. Opět popsáno, stručně je to obnova výtahu v střední odborné škole v České Lípě. Je už to tam v takovém stavu, že je nutné provést opravy. Děkuji předkladateli, zahajuji rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 36 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 35 je systémová podpora vzdělávání žáků zařazených do vzdělávacího programu Základní škola speciální. Také k tomuto bodu dávám slovo panu náměstku Tulpovi. Jde o 213 žáků asi ve 14 školách. Je to podpora právě těchto speciálních tříd prostě k lepšímu využití toho celého procesu. Děkuji předkladateli, zahajuji rozpravu k bodu číslo 35. Konstatuji, že se do rozpravy nikdo nehlásí, rozpravu končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 36 je neinvestiční účelová dotace na Akademii umění a kultury pro seniory Libereckého kraje pro Základní uměleckou školu Jablonec nad Nisou. Tento bod překládá pan náměstek Tulpa. Záležitost, která se týká podpory Akademie seniorů, zjednodušeně řečeno, prosím při zpětné kontrole, kterou provádíme na poradě odboru v pondělí, jsme našli malou chybičku. Děkuji odboru, že se na to podíval ještě znovu. Pokud si to chcete někdo opravit, tak jenom konstatuju v předposledním odstavci důvodové zprávy po textu ve výši 400 000 korun jsou již alokovány peníze v rozpočtu Libereckého kraje na rok 2017. Má tam být rok 2018. To je celé, děkuju. Děkuji. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. V rozpravě se nikdo nehlásí. Dávám tady hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro Akademii hlasovalo 36 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 37, další rozpočtové opatření, poskytnutí finančních darů medailistům reprezentujících Liberecký kraj na hrách 8. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky 2018.
Pane náměstku, máte slovo. Je to dopad schváleného materiálu na podporu zimní olympiády dětí a mládeže. A výsledky máte zpracovány. Sportovci budou odměněni na akci Sportovec roku 5.4., jestli se nepletu, příští týden, kde ty finanční odměny budou předány z rukou odpovědných osob, když to zjednoduším. Děkuji. Děkuji. Do rozpravy se hlásí pan zastupitel Boháč. Dobrý den, dámy a pánové. Výbor pro tělovýchovu a sport projednal a zaporučil svým stanoviskem přijetí. Děkuji za stanovisko výboru pro tělovýchovu a sport. Do rozpravy se nikdo další nehlásí. Rozpravu tedy končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení k bodu číslo 37. Který podpořilo všech 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 38 je podpora dopravní výchovy na dětských dopravních hřištích v Libereckém kraji a já dávám slovo panu náměstkovi Pěterovi. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Předkládáme už opakující se bod z minulosti, kdy podporujeme dětské dopravní hřiště v Libereckém kraji. Je to celkem 9 dětských hřišť, rozdělujeme částku 420 tisíc korun podle klíče, který je uveden v důvodové zprávě, čili pokud je do 100 proškolených žáků na hřiště, tak je to 10 tisíc a pak je bonus nad každých dalšího žáka 100 korun. S tím, že vycházíme, že to je pro žáky 4. ročníku zaměřeno právě na průkaz cyklisty, jelikož tyto žáci můžou 10 let být už samostatní účastníky silničního provozu. Děkuji. Předkladatelé zahájili rozpravu a dávám slovo panu zastupiteli Kouřilovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Tento bod byl projednán na výboru dopravy a byl doporučen zastupitelstvu Libereckého kraje ke schválení. Děkuji za stanovisko výboru dopravy, zahajuji rozpravu k tomuto bodu, kterou končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že prohlasovalo 37 přítomných zastupitelek a zastupitelů, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 39 jsou písemné informace, které byly ještě doplněny o písmeno I, které se týká nové směrnice, díky které bude kraj v politice řízení bezpečnosti informací úplně bezpečný. Je tam závěrečná zpráva k projektu IP1, vypracovaná inženýrem Kroutilem a stanovisko krajského úřadu Libereckého kraje k této věci. Se marně rozlížím dnes, a také dopis hejtmana Libereckého kraje ministryně práce a sociálních věcí ve věci postupu ministerstva při administraci dotací. Tak vzhledem k tomu, že tradičně projednáváme na jednou a zprávu bereme na vědomí, tak bez dalšího zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Konstatuji, že do rozpravy se nikdo nehlásí, rozpravu tedy končím. Konstatuji také, že není žádný návrh na oddělené hlasování a hlasujeme o vzetí na vědomí en bloc. A konstatuji, že prohlasovalo 36, dva nehlasovali, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 40, je přidělení dotace v rámci programu Podpora postupových soutěží a přehlídek neprofesionálních uměleckých aktivit, který s dovolením předložím za paní radní Vinklátovou. Je tam vzhledem k tomu, že jedním žadatelů je město Desná, a musíme tedy z pochopitelných důvodů v souladu s zákonem o krajích projednat na zastupitelstvu kraje, tak předkládáme tuto podporu ve výši 15 000 korun na přehlídku Dětská scéna od Desenského medvěda 2018. Zahajuji k tomuto bodu rozpravu, které se nikdo nehlásí, rozpravu proto končím a dávám hlasovat k předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro návrh hlasovalo 38 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Bod 41 navrhuji projednat konci dnešního jednání, což jsou to náměty a připomínky. Dalším projednávaným bodem je tedy bod 40,
2. Financování sociálních služeb z prostředku Libereckého kraje na rok 2018 dle zvláštního zákona, druhá část. Za pana náměstka Svobodu konstatuji, že to je v podstatě doplnění do těch 15 milionů, které jsme deklarovali, že bude pro především pro organizace neziskového charakteru poskytující sociální služby v podstatě poskytnuto na předfinancování, nicméně jako nenávratná finanční výpomoc. V podstatě je to součástí příjmu těchto organizací na služby, které v rámci rozsahu sociálních služeb na území Libereckého kraje poskytují, poskytnuto formou dotace. To, že to není celých 10 milionů, které bylo v rozpočtu, souvisí s objemem žádostí, které byly k dispozici a které vyhověly tedy podmínkám té výzvy, na základě které se peníze rozdělují. Tolik za mě jako za předkladatele, zahajuji k tomuto bodu rozpravu, kterou končím a dávám hlasovat předloženému návrhu usnesení. A konstatuji, že pro předložený návrh hlasovalo 38 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Dalším projednávaným bodem číslo 43 jsou změny ve výborech zastupitelstva Libereckého kraje, volba nových členů. Tady jenom konstatuji, že to je první polovina, která následuje po minulém odvolávání. Další část bude projednána na příštím jednání v souladu s dohodou na čtvrtečním jednání s předsedy klubů. Poprosil bych tomuto bodu předsedu volební komise, pana zastupitele Ramzara, kde by mohl u řečnického pultíku jako tradičně vykonat své předsednické povinnosti. Pane předsedo, máte slovo. Děkuji vám, pane hejtmane. Projednáváme tedy bod číslo 43 podle předloženého návrhu. Víceméně to tak, že zastupitelstvo kraje po projednání navrhuje zvolit pana magistra Michala Panáčka člena výboru cestovního ruchu a pana magistra Miloše Kačmáře člena výboru cestovního ruchu. Všechny náležitosti požadované byly, tak jak jsem dostal informaci, splněny. Děkuji. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, proto ji končím a hlasujeme k předloženému návrhu usnesení. A já konstatuji, že pro návrh hlasovalo 37 přítomných, usnesení tak bylo schváleno. Panu předsedovi volební komise děkuji za spolupráci. Bod 43 končím a konstatuji, že budeme projednávat bod 41, náměty a připomínky. Já hned na úvod si dovolím dvě konstatování. Jednak na minulém jednání zastupitelstva kraje se pan zastupitel Mackovík ptal na dopis, jestli jsme obdrželi nebo neobdrželi od zdravotnické záchranné služby. Já jsem mezičase zjistil, že jsme dopis neobdrželi jako samospráva, ale že ho obdržela paní vedoucí odboru zdravotnictví a byl předložen k řešení do porady až následně, tak předpokládám, že jste v tomto směru byl, pane zastupiteli, informován. A druhá věc se týká dotazu, který tady zazněl minule. Jak pan zastupitel, tak všichni ostatní jste obdrželi srovnání průměrných platů v krajských zdravotnických zařízeních, tedy v krajské nemocnici Liberec akciová společnost a v nemocnici s poliklinikou Česká Lípa akciová společnost, tedy jsou to průměrné platy v jednotlivých zaměstnaneckých kategoriích. Tady si dovolím konstatovat, že ten dotaz pana zastupitele minule byl trochu jiný a týkal se konkrétních mest jednotlivých osob bez osobních čísel a v tomto směru ho chci požádat, aby o takovou informaci požádal osobně nemocnici s poliklinikou Česká Lípa, neb těmito informacemi osobně nedisponuji. Bude na nemocnice, jakým způsobem si s tou žádostí vaší poradí. Předpokládám, že budete žádat podle 106. Tolik tedy ode mě na úvod a já v bodu 41 otevírám rozpravu.
a dávám slovo panu zastupiteli Mackovíkovi. Tak já děkuju, že jste, ani jsem to nečekal, že byste přiznal, že ten dopis existuje. Mě to právě zarazilo minule, ta vaše informace přesvědčivá, že jste žádný dopis o financích záchranky nezískal. Následně jsem se divil asi za 4 dny, že to bylo v médiích, že jste záchranné službě přidali 30 milionů na platy a to jsou ty peníze, o kterých já jsem na tom zastupitelstvu hovořil, takže za tuhletu reakci díky a já se nějak budu muset vypořádat teda s těmi platy v té nemocnici, protože pak bychom viděli skutečné platy, ne ty průměrné, protože do těch se samozřejmě započítávají i platy managementu, takže to je velmi zkreslené. Takže zatím děkuju a uvidíme, jak bude znít ta odpověď z té nemocnice v České Lípě. Děkuji, jenom v té tabulce samozřejmě v kategorii všeobecné sestry není započítá management ani v kategorii zdravotničtí pracovníci na lékaři. Je to právě proto rozděleno v té struktuře těch jednotlivých zaměstnaneckých kategorií v nemocnicích a to v obou, aby tam bylo porovnání. To, jak si nemocnice jako zaměstnavatel poradí s osobními údaji svých zaměstnanců, nechám plně na nemocnici s poliklinikou Česká Lípa. K tomu nic dodávat nebudu. Tak další přihlášený, pan radní Lefelman. Já bych si s dovolením jenom vám připomněl to, že na stolech máte kalendář akcí pro rok 2018, který vydává rezort životního prostředí, zemědělství a rozvoje venkova ve spolupráci s regionální agrární radou a ostatními. Tentokrát nebo v letošním roce má ten kalendář jinou formu, takovou jednodušší na první pohled. Nicméně je tam více jak 90 akcí, které mají co dočinění případně s naším rezortem a určitě spousta z nich je natolik zajímavý, že by byla škoda, kdybyste si tady ten kalendář zapomněli, protože samozřejmě podrobnosti v tom kalendáři nebo respektive o těch jednotlivých akcích jsou uvedeny potom na webových stránkách a přesnou adresu těch webových stránek máte taky uvedeny v tomto kalendáři. Tak jenom malé upozornění a určitě předpokládám, že některou z těch akcí využijete. Za pozvánku předpokládám, že pan radní bude na všech akcích, které jsou v tom kalendáři a my ostatního možná na některé z nich potkáme. Další přihlášený je pan zastupitel Baxa. Je to tak. Tak na všech. Děkuju, mám několik věcí. První, před několika měsíci jsme tu s kolegy dávali podněty, které se týkaly zateplování historických budov. Bylo slíbeno, že to bude projednáno v radě architektů. Chtěl bych se zeptat, jestli bychom mohli dostat nějaký výstup, jestli z toho je nebo není, nebo jestli se s tím naším podnětem něco dál bude dít. Další věc. Na dopravním výboru padlo, že Úřad pro ochranu hospodářské soutěže už vydal nějaké rozhodnutí ohledně autobusového dopravce Libereckého kraje. Chtěl bych se zeptat, jestli něco víme, nevíme, jestli bychom to rozhodnutí třeba mohli dostat a jaké další kroky Liberecký kraj v této oblasti zvažuje. Chápu, že to bylo asi relativně krátce před zastupitelstvem, přesto nějakou krátkou informaci bych docela uvítal. Děkuji. Máte docela dobrou informaci, ostatně jako i někteří nejmenovaní nezávislí odborníci z dopravního výboru. Abych to odlehčil, my jsme minulé úterý obdrželi rozhodnutí, které je nepravomocné. Příští úterý na Radě kraje budeme projednávat rozklad proti tomuto rozhodnutí a veřejně tady konstatuji, že budu navrhovat nejenom podání rozkladu, ale i v budoucnosti žalobu na ten další poměrně předpokládaný krok pana předsedy Úřadu na ochranu hospodářské soutěže, protože si myslíme, že jsme v právu a budeme v tomto směru postupovat. Dokonce se na nás obrátila Asociace veřejných zadavatelů, která označila postup úřadu za poměrně překvapivý, abych nevolil žádná silnější slova. Takže budete informováni jak o tom rozhodnutí, tak také o rozkladu, který příští úterý projedná Rada kraje, předpokládám, takže dostanete ten soubor příští zastupitelstvo do písemných informací, tak aby ta informace byla souhrná. Co se týká zateplování, my jsme se rozhodli, že budeme radu architektů využívat v těch věcech, které jsou před námi. Dneska jste vlastně viděli jeden z těch prvních výstupů v tom bodu, který se týkal Jestřebí. Ty věci, které se týkají zateplování v těch připravovaných projektech, tak budou samozřejmě projednávat a teď hledám marně pana Koudelku,
a dneska vlastně zastupuje paní vedoucí Šťastná, tak směrem k odboru investic prosba, jestli by ty výstupy, které máme k dispozici, nemohly být součástí písemných informací na příštím jednání zastupitelstva, tak aby zastupitelé věděli, čím se komise zatím tedy od svého vzniku zabývala. Děkuju. Byly to dva dotazy, pane zastupitel, nezapomněl jsem žádný. Děkuji. Další přihlášený je pan zastupitel Jaromír Dvořák. Já jsem se chtěl, pane hejtmane, jenom v těch písemných informacích, že jste navštívil sklářskou školu v Novém Boru. Předpokládám, že to je překlep, že jste byl v Kamenickém Šinově s vládou, vlastně a ne v Novém Boru. Tam už... No, máte úplně ano, přehled. V Novém Boru jsem nebyl, ale v každém případě to nejpozději na IGS napravím. Tak děkuju, já právě, že nějakou drahnou dobu. A pak jsem se chtěl zeptat, úřad připravuje cestu do Taipeje? Naše kolegyně, paní radní Vinklátová a paní radní Loučková Kotasová jsou na pozvání tajvanské vlády na důležité konferenci na téma Smart City a Smart Regiony. Pozvání znamená, že významná část této cesty je financována Tajvanem a my jsme tedy se rozhodli, že toho využijeme hlavně kvůli tomu, že se v Čechách o smart řešeních hodně mluví a oni nám tady nabízeli účast na významném veletrhu konferenci, který jaksi může přinést zajímavé informace v tomto směru. Nejsou tam samozřejmě paní radní samotné, určitě jste se všimli nepřítomnosti některých významných vedoucích některých odborů, například hospodářského regionálního rozvoje, který tam je samozřejmě také a jsou tam také další zaměstnanci, kteří se tomuto tématu věnují. Předpokládám, že v ZPIS obdržíte nějakou informaci o relevantních výstupech z této zahraniční služební cesty. Děkuji. Další přihlášený je pan zastupitel Baxa. Děkuji za tu odpověď k tomu zateplování. Když jsme ten podnět dávali dokupy, tak jsme měli poněkud větší ambici, než že by se nějaká rada architektů vyslovovala k projektu, když už je třeba připraveno hotoven a vlastně hotový. Jestli třeba by nestálo za to, aby kraj investoval nějaké prostředky do nějakého zkrátka manuálu, jak k těmhle věcem přistupovat, podobně jako třeba IPR v Praze dal dohromady docela dobrý materiál tvorby veřejných prostranství a materiálů tohoto typu v Česku vzniklo více. Je to dobrý v tom, že ti, kdo připravují pak nějakou rekonstrukci, mají už zkrátka něco v ruce, nějaký soubor dobré praxe a podobně. Tak s tím naložte případně, jak budete chtít. Poslední věc, ještě jeden takový podnět a dotaz, jsou vybírání teďka ředitelé krajských středních škol. Já jsem trochu skeptický k tomu způsobu výběru na základě těch výběrových řízení, které jsou organizovány tak, jak jsou organizovány, ale to je asi na diskuzi jinam. Chtěl bych nicméně požádat, jestli by bylo možné pak udělat nějaký balíček z koncepcí, který budou mít ředitelé, kteří budou vybráni, protože ta role ředitelů je zkrátka v tom systému neskutečně významná. Jsou to vlastně rozhodující aktéři, kteří určí, jakým směrem se ty jednotlivé krajské školy budou ubírat a jaké třeba budou vypadat ty odbory, ty jednotlivé odbory na těch jednotlivých školách, protože ty pak určují jejich atraktivitu. Taky si můžu požádat pak o připravení nějakého takového souhrnného materiálu. Já se tím pak hrozně rád pohrabu a třeba i někteří další. Díky. Jasně. Myslím, že dám slovo panu náměstku Tulpovi. Krátká reakce. Ta první část se týká toho, že jste skeptický k procesům. No, ty jsou dané vyhláškou výběrových a konkurzních řízení. Nevím, co je na tom divného. My se řídíme této vyhlášce. Se vším všudy, to znamená včetně obsazení těch komisí. A co se týče toho, zda koncepce ano či ne, nechť vám je dát ten samotný vybraný ředitel. My s těmi koncepcemi musíme zacházet tak, že to je jejich vlastnictví dle autorského práva. To znamená, žádný balíček z tohoto jaksi hromadného konkurzního systému dávat nebudeme. Děkuju. Aha, jsem překvapen, já trochu dobrá, tak než autorské právo, tak autorské právo. Jenom zateplování, asi se tomu nebráním, prodiskutujeme to
s kolegy v Radě architektů. Jenom ten příklad té Prahy, podle mě si dovolím konstatovat, že tam Praha nepostupovala jako kraj, ale jako město, a že podobné ambice by měl mít třeba Liberec, aby v rámci teď nových pravomocí, které má v rámci stavebního zákona, v podstatě vydal nějaký postup, který na území ORP, tedy nejenom pro Liberec, ale pro všechny obce a města v ORPčku, tak aby nějaká pravidla platila, ale nemám problém s tím tady tu věc posunout směrem ke kolegům v Radě architektů. Pokud budeme mít nějaký návod k použití, tak to bude určitě jenom dobře. Jenom tak, jak si vybavuju naše investice, tak zatepleno máme už skoro všude, ale mohlo by se to asi týkat těch dalších subjektů, které podobné projekty připravují. Tak další přihlášený je pan zastupitel Schedlbauer. Prosím pana náměstka Tulpu, aby doložil to tvrzení, že koncepce ředitelů jsou jeho autorským právem. Já jsem těch koncepcí různých ředitelů, různých příspěvkových organizací viděl, tedy četl volně poměrně hodně, a proto mě překvapuje, že by se takhle změnil přístup k ním. Ale pokud nějaká legislativa tohle jednoznačně vymezuje, tak prosím, netvrdím, že vím všechno. Děkuji. Se, pane náměstku, budeš dokládat hned nebo časem? Legislativa tohle nevymezuje, ale v žádném případě ani z té druhé strany nám neukládá dávat dohromady balíček. Stačí se toho ředitele zeptat. Notabene ten, který to vyhraje, tak tu koncepci může klidně zveřejnit, nic mu v tom nebrání. V těch procesech těch konkurzních řízení zatím nezveřejňujeme nic, to znamená, že až to bude uzavřeno, ředitel bude nějakým způsobem potvrzen radou, tak v té chvíli tu koncepci může bez problémů zveřejnit. Tam není nic tajného. To je jednoduchá záležitost. Já jenom teď nevidím problém, proč bychom měli u neúspěšných kandidátů zařazovat balíček koncepcí k tomu, aby se v tom někdo mohl hrabat. Já jsem to pochopil jinak. Já to pochopil tak, že až budou vybráni ředitelé, tak ti, kteří vyhrají, by tu koncepci asi měli stejně někde zveřejnit. Samozřejmě, tak pardon, se omlouvám, jsem nepochopil ten dotaz. Tak jsme si to vysvětlili. Další přihlášenou je paní zastupitelka Kocumová. V podstatě to bylo jenom k tomuhle tomu, protože jsme měli součástí písemných informací i koncepce ředitele zdravotnické záchranné služby, tak proto mě překvapila ta informace, že by to bylo autorským právem, ale už jsme si to vysvětlili, takže povinnost dělat balíček asi není, ale myslím si, že když je tady ta žádost, takže by to asi také nemělo být nic proti ničemu. Děkuji. Tak, já jsem chtěl zavtipkovat, že zatímco záchrance autorské právo neplatí, tak ve školství bych se nedělil ničemu, ale to berte jenom jako nepatřičný vtip. Na závěr se dnes nepřihlásil ani žádný občan kraje, který by to tady na závěr trochu osvěžil, tak z toho jsem samozřejmě trochu překvapen, a ne, že bych ho chtěl vyvolávat. Tak vzhledem k tomu, že se do rozpravy již nikdo další nehlásí, tak vám všem popřeju klidné velikonoční svátky, jedny z nejdelších v Evropě vůbec, to včetně pátku, tak si užijte prodlouženého volna a těším se na shledanou na příštím jednání zastupitelstva kraje na konci dubna. Pěkné odpoledne.